písničku Martina Zajíčka. S 39 na Mike Vojtěch Kadová. 147. Je to Adam Dejmek. No a teď je tady početné pole závodníků 223. Je to František. 7 závodníků velice těsně za sebou. Z 23. Maximilián Liška. Takže do posledního okruhu a 254. je to Martin Sněhota. Všichni závodníci nám zdolali úspěšné první okruh. Právě teď ti poslední projíždějí pod bránou do dalšího okruhu. Vidíme tam jednoho závodníka, který odstoupil ze závodu. Myslím, má nějaký technický problém. Tak teď to bude.